A já jsem Maky a víte, dneska se u dobrodružně jako s Vendou. Čus. A dneska máme na plánu včeličky. Ano. Ano. Strašně se na ně těším, takže už jsem tady vytvořila bee house. Ano. Krásné, že? Ano. Smoker. A kam ho dáme ten bee house? No, to si máš ty. Neměl jsi nějakým díle si to rozmyslet? Já? Ne. Co tě má? Já teďka nevím, já myslím, že jo. Máš smoker, kterým budeš omamovat? Ano, to vím. A tím to rozbiješ. Tím to zničíš, jo? Jo. O, jasný. Jdem si to vyzkoušet na včeličkách, který máme velmi blízko. Máme sice tady ty vodní už. Někde jsem je prcla, tamhle. Ale ty tam nechám. Ty chceš jako design, viď? O, hele, konečně mi to vyrostlo, ty kaktusy, hustý. No. O, počkej, z toho jídlo. No, asi jo. Fakt, že jo? Saguaro fruit. No, vidíš. Ukaž. Mendo, já chci ty včely. Já jsem papal, promiň. Pojď si na tyhle ty žlutý krásný včeličky. Takže to mám udělat já, jo? Neříš smoker. Takže když v podstatě, kdybych do nich fláknul rovnou, tak tak do tebe půjdou. Oh, takže počkej, smoker. Takhle. Ano, a teďka to rozbí. Ano, ooo. Oh. Bezva, super. Já bych to tak viděla, že bychom mohli vzít vlastně svý hypogryfy a že jsme lítali. Dobře. A sebrali jich 12. 12? 12. Mám 12 těch, tak 12. Je takhle. Ne, co prostě najdem, tak to. Chápu. No já mám nějakou modest. Mhm. Já mám nějaký zimní, už z nějakého kvestíku jsem dostala, nebo z takových těch vaků. A jo. Mám je tam schovaný. Takže Vendo, pojď si naskočit na svého krásného, chtěla jsem říct koně, ale kůň to není. Oře. Oře, ano. V podstatě oře, no. Ano. No dobře, a tak. Sice mohli jsme se ještě vyspat. Chceš? Chceš ještě tam? Tak bych se vyspat. Tady v bažinách máme tyhle ty modrý ve vodě, ale jsou tady i zelený. Ty, ale málo kdy najdete. Jinak budu chtít pak i z nédru. Jo, tady jsou zelený, vidíte? Tady jo, vidíš, tak? Vlastně v nédru jsou taky, tam jsou zelený. Oh, do prčice dala shift. Dement. Já taky, no. Nevadí. Nevadí. Smoker! Creeper! Já mám problém, Maki, já mám hypogryfa. Další creeper. Já mám hypogryfa. Jsem mrtvá. Dobrý, dobrý. Co, jak to? Byly tam dva Creepři jsem chtěla křípři. Říct. Dva creepři a tak trochu, pak za mě už jako šly ty včely, no. Jasně. Ne, já jsem... Ale v pohodě, já se tam... Maky... už nevím, jakým chodíme dolů. Céčkem. Céčkem. Jak už vím. Já jsem prostě idiot, já furt dávám shift. To je síla zvyku, no. Tak si to když tak pak předěláme. Teďka no, budem rychle. Muset asi, protože tohle je fakt nenormální. Ono to normální je, akorát my jsme dementi a dáváme prostě blbý tlačítka. Jo. Proč jsem se tam neportnula, dement? No. Já si, tak jo, portnu se. Teďka jste nic neviděli? Teleport. No, já mám potom nějaký včeličky tady. Včely na mě utočí, no. Já mám nějaký včeličky tady, tak já bych... Jo, tam nahoře. Bych je možná zkusil vzít, no. Dobrý, tak já to zkusím, jo. Jo. Smoker! Smoker! Ano, smoker! Smoker! Rozbím! O, mám nějaký... Mám je. Zas další, ty modest mám zase. Mám dokonce modest princess. A oni jsou tamhle i takový ty barevný, jestli si vzpomínáš. Barevný? Takový ty oranžovo modrý. Víš nebo nevíš? Hele, asi nevím. Nevíš? Tak já si tam pro ně doletím. Dobře. Naskočím. Vyletím. A C-čkem jdu dolů, dobrý. Jsem si to radši zkoušela. Maky to umí. Ano, vyzkoušela jsem si to, počkat. Já teďka nevím, kde jsem je viděla. Ne, tak budou dál. Musíš je najít. Jo, tamhle jsou. Je. Co pak? Mně se to seklo. Aha. To není dobré. Ne, dobrý, už dobrý. Teďka jsme měli menší, nevím, co to bylo. Nevím, jak bych to ani popsala. Jdu si ale pro tyhle včely. Takže, shiftem dolů. Maky, proč u tady koukám u včel? No.
tady jsou enderperly. Fakt, hustý. Jo? Yes, debil. Má na Fera jsou tady, má leží tady enderperly. Hustý. Tři. Tam další včely. Oh, dokonce. Taková červená, hustý. Ty maky je z těch včeleček úplně mimo. No a co? Ale jako totálně. No a co? Mám z nich radost. Nech mě, jo? Každý má jiné záliby. Jo, to je pravda. Přemýšlím, kam ti ty včelky dám, asi už ti dám do baráku. A do jakýho? Nebo do baráku, do čestky. Dobře. Mám tam čestku u ně, pro ně udělanou. No právě. A pak jsme, jak jsme s Vendou vlastně v nějakém tom díle hledali takovou tu, takový ten bílej, co to bylo? Ha, bílý. Žma, co to bylo, Vašku? Co jsi to hledal v minulém díle? Nevím, právě, teďko přemýšlím, co máš na mysli. No jedinou věc, co jsi tam hledal. Oltář? No, to, tak tam byly ještě jiný včely, ale teďka vidím bílý. Já mám zelený. Já vidím bílý, ale oni jsou na druhé straně, ne, jsou i tady. Já mám zelený, nějaký marshy hive. Jo, ty už mám taky. Co? Jak to, že to máš taky? No máš mě poslouchat, který beru. Pšt. Marshy hive, jo, ty mám. Ty jsou v tý, že jo, v... Ve vodě, u vody. U vody, no. V bažině. Bažiny. A já ti je beru i tak. Ať jich máš víc, že jo. Dobře. A ono je lepší, když jich máš víc, ne? No tak oni se ti pak vytvářejí sami. No. Hele, tamhle jsou i klasický včely, jako v úlu. Mám to zkusit nebo ne? Hele, to bude maký jiný mod. Si taky myslím. To bych radši nedělal. Radši to riskovat nebudu, že? Tě ještě zabijou. No právě. Ne, že by mě už nějaký včely zabili, že jo? Ale tohle to by tě zabilo. No tak včely už mě taky zabili. Tady jsou bílí. Tady jsou úplně bílí. Vidíte, je bílí s černým. Úplně bílí. Úplně bílí. Tyhle ještě nemáme. Berem všechno. No jasný. To je jasná věc, že berem všechno. Jo. Rozbím! A já nemám místo v inventáři. Zkusíme najít ještě nějakou, tady ještě někdo lítaj. Co to bylo? Regeneration. Tak tyhle kytky taky beru domů. Mám regenerací, co? Co máš regenerací? Včely, teda kytky. Co? Kytky. Dobře. Hele, raspberries. To ještě taky nemáme. Taky pak proto musím dojít. Ale hledám ještě nějaký včely. Já už ti odnáším i zelený domů. Mám je. Jo? Dobře. Ty, ale koukám, že my s tím hypogryfem nemůžeme jít k té kytce, která zabíjí ty monstra. Jo. Normálně já jsem se kolem toho prolítnul, ale začalo mu to dávat. Jajajaj. To je pěkně špatný. Tak aspoň už víš, že už k tomu nesmíš. No. Jinak, Maki, ty jsi přesně teďko kde? Jakoby... Jak bych ti to popsala. U toho oltáře. Koukám na něj. Tam, jak jsme byli? Červený, ano. U nás? Ano. No, tak já jdu za tebou. Tady mám červený. Já tamhle jdu k jsou tobě. Dobře, pojď ke mně. Budu. Nebo oni to jsou takový červeno-oranžový. Oranžový? Oranžový. Nebo ten úl mají takovej divnej. No jsem u toho oltáře. No. Tamhle seš. Už mě vidíš? Super. Maki, no. Mi to laguje nějak totálně, ale úplně nevím, co se sakra děje. Jo, to se mi taky na chvilku udělalo. Halo, co se děje? To ti asi neporadím. Dobrý už. Zase. Dobrý. Ahoj. Aha, jo. Tady je kůň. Jsi myslela, že jsem já? Jo. No co? Červený mám krásný. Takže jsi ještě jedny? No jasný.
Nebo jak chceš, ale jako můžeš asi. Já už nebudu mít ten scoop. Jo, až tak. Jsem ti jich vzal hodně. Hele, tyhle ty zelený máme. Ti nepovím. My už si myslím, že ne. Už ho nemám. Já už mám taky kousek, tohle jenom doděláme a... Nemáme je, hustý. Já bych to dělala taky ten svůj a vrátili jsme se domů a nějak bychom to hezky to, nějak bychom je dali k sobě. Jo. Ale ještě určitě nějaký bych chtěla. Tak jakoby co máme v okolí, že jo? Jasně, no tak počkej, já se jdu kouknout jako takhle v okolí, jen popojdu jako někam. Je, oslík. A třeba tady budou nějaký ještě jiný. Tam jsou ty bílý, jak už máš. Aha. Já myslím, že jsou včely i na takovém tom... Jo, tyhle ty, já mám jenom královnu od tohle těch, takže to si vezmu ještě... Ještě, abych měla... tu vocasnici. A myslím, že jak máme jakoby od baráku, je to trošku dál teda, jakoby na druhou stranu, tak tam je taková ta... Jak to říct, mrtvá země, nebo co takového? Víš, no. Nebo ne? Mrtvá země, no ok. Tak tam myslím, že jsou taky jiný včely. Ale jako kecala bych, kdybych, teďka se mi to taky seklo. To lítání je takový hodně náročný, si myslím. Ok lidi, asi 10 minut jsem to tady musela vypnout a znova zapnout. Takže jsme se tady trošku nudili, nebo spíše Venda. Ale už mi to jede. Ohle, má mě tady i nějaký hrádek se našla. Jo. Jo. Já jedu zpátky domů na ty včelky, co jsou vlastně na tý, tam tím stědem tak na ně kašlu. Oh, tady ještě nějaký takový divný. Jinak, Maki, já jsem tady ještě našel ve vodě ty vodní, chceš je vzít? Tím no ty pánem... modrý máme taky. No jasně, ale máme je doma, ale jakoby jestli... No jasný. Jestli mám vzít jakoby, víš, jako takový... Jo, asi můžeš. Dobře, tak já to schválně zkusím, jestli to bude fungovat i v té vodě, protože ten skup, víš, a jo, funguje, dobrý. Jo. Mám z toho Water Princess a Water Drone. Oh, super. Já to tady ještě oběru takhle. Tady máme ty krásný červený beacon, barevný, to máme. No nic, já se vracím domů. Máme tady i někdy zimní. Ale absolutně nevím, jakým směrem. Doufám, že tímhle. Za beaconama v podstatě, já jsem takhle letěl. No jasný. Hele, tady drak. Zdrhám. Teďka se to třeba sekli, ale to mi je jedno. Zdrhám od draka. Jo, tady máme už tu svoji zelenou tu vodu. Teďka se to sekne, jasný, v klidu. Super. A za chvilku bych měla být někde doma. Teda doufám aspoň. A teďka, Market, ztratila ses. Ne, dobrý, jsem doma. Vendo, vrátila jsem se tě. Ano. Už jsem čekala, že řekneš fuj. Já jsem řekl právě, že ano, jako já jsem rád, že jsi doma. Bys měla být taky ráda, že jsem tě jako, že jsem rád. Já trošku jsem se vrátila zpátky, tak koukám. Jo? Jo, jo, protože se to zase seklo, že jo. Aha. Ale v pohodě jsem doma. Jo, a teď se mi taky laglo. To je kvůli mě. Zase mě to vrátilo zpátky. Tak... Jo, vrací to furt zpátky. Už dobrý? Jo. Dobrý. Dobraž. Pomalu. Radši letím pomalu, už nechci žádný záseky. Já tě hlavně nevidím furt. Jo, tamhle. Ale furt se vracíš. Jo. Možná jestli to není těma hypogryfama, si říkám. Já nevím. Dám asi shift a zabiju se. Nemám ráda ptáky. Tak, pojď. Už jsi vybral místo, kde je chceš mít ty včely? Tak mě napadlo, že by klidně mohly být. Sice tady toho teda máme jako už obdělané tady tím červeným, ale mohly by být klidně tady na tom kopečku. Jako ne všechny ti tam dám, protože jo, ne všechny jsou přizpůsobený tomu klimatu. No jasně, tady takhle na tom kopečku třeba.
Už tady je takový místečko. Nemusí to tady být tolik, že jo, přece jenom. Tak ti dám takhle 3. A tady. A tady ti dám 3. Tak jo. A já nevím, jaký všechny mám. Musíme kouknout hlavně, který, jestli by sem šli nebo ne. Já se v tom vůbec kompletně nevyznám, takže tohoto musíš řešit no, komakity ty. Tady mám nějakou sousedu z drone. Dobrý, tato jde. Tady co mám. Holky. A co ale by... potřebuju kitky. Aha. Sežeň mi kitky. V této časce, jak mám krávy a ovce, tak tam jsou kitky. Jo, takže chceš fakt kytičky jenom. Aha. Tyhle ty sem jdou stopro. Oranžové tulipány ti nesu. Ano. To je zvláštní, že tam musíš dělat prostě kytky. Tady máš stak. Ježišmá, to se nemohlo tady roset. To musí být kolem toho? No jo, tak kam ti mají lítat ty včely? Já myslím, že má být v tom. Ne. Dobrý. No, bože, ty se šíjeli to. Lítej kolem toho. Jo, a sebral jsem tyhle ty kytky, jak jsem mluvila. Přejdi přes ně. Oh. Tě healujou. Je těma tím je moc vedro a moc sucho. Mhm. Moc vedro. Musíme dát pak blíž k vodě. Který tady máme pak. Mystic. Uvidíme teďka, co tyhle ty, jestli jim to bude vyhovovat. Moc vedro, moc to, ok. Nevadí, dáme je pak zpátky k tomu. To je hrozný, že jsou takhle to... Vybíravý, viď? Jo. Strašný. No jo, no vendo. Když tak teda spoustu jich máš teda potom v té česce. Mhm. Dobře. Já tady ty tulipány ještě rozesiju tady před těma druhejma. Moc sucho. Bože, vybíravky. Hele, ještě no. Před těma ostatníma jsem to tady dal, ty tulipány. Jo, to já budu muset tady vymyslet. Budu dávat včely i tamhle, protože tam tím je moc vedro. Teda moc sucho. Moc sucho. Moc sucho. Jsou moc vysušené. Jo. Na prd, že? Jo. Tady je zase moc. Ježišmarja. Se nemají světlo. Jo, hávanou už jet mám. Ne. Bej se vyspat. Ne. Ono to je s těma včelama takové těžší, no, než jakože to. Hrozný sraní s tím je. Malinko. Tak Maki, jak jsi na tom? Jaký máme teda ty včelky nebo co a jak? Tak máme ty první, co jsme tam dávali a teď já sem dávám ještě vodní, jinak u všech mám problém s tím, že je třeba vedro a málo vody a tak, takže si musím pak pohrát někdy za kamerou a vytvořit, ještě pak někdy zkusím tyhle ty tam dát a vytvořit jim dobrý prostředí. Jo takhle. To je jako asi jediný, ještě zkusím pak tyhle ty. A ještě tuhle jednu dodám dozadu. A vodí se musela dát až tam dozadu. Do vody. Prcnout je tam. A počkej, to jsou nějaký potom vodní kytky nebo co, jako že to tam dáš kolem? No, třeba. To nevím, že existují vodní kytky právě. Proč to mi chtěš? No, nevadím. No a... Asi nechám tady. Co teďko dál? Byl měl questy nebo jak? No, můžem questy, já myslím, že se na ně koukáš. Koukal jsem se na něco, no, ale nevím, jako co dál bychom mohli dělat maximálně, že bychom mohli použít tu tyčku. No. A pomocí ní prej, když bude noc, což momentálně není, tak bychom mohli hledat nějaký ty krystaly. Jo, ona chce zase jiný kytky, když má ty kytky, teda ty jsou strašně náročný. Tohle zase chce jiný kytky. No, takže určitě klidně můžeme použít tu... Takže mám dát noc? Jo. Tak dávám noc, ale dám jí asi ještě časnější, dám ještě 18. OK. A my už tady mám normálně vidět nějaký blbosti. Takže prej
Tady, no. Když půjdu dolů, tak já se asi budu maky kopat dolů teďko. Aha. Tak prej tam najdu ten krystal, takže jsem celkem zvědavý, jestli ho najdem. Dobře, já nic nevidím, byť jak nemám tu hůlku. Jestli chceš klidně... Ne, jenom se ptám. Ty bys to vidět neměla, no. Já to vidím právě, že jsem nic neviděla. Skrze tu hůlku to právě vidím, no. Tak já mám půjdu dolů asi a... Dobře. Prej kolem levelu... Já jsem spadnul, dobře. Nevadí. Kolem levelu číslo 4. Levelu úplně až dole, takhle, jo. Trojka, no. Jajajaj. Takže prostě půjdu dolů, no a já jen doufám, že neumřu na takový ten styl, jakože nikdy nekopej pod sebe. Pod sebe. To už to vidím, prostě to tal. Ale tak snad ne. A pak, sakra. No, jako jo, no. Ne, třeba ne. Co jsem to tady našel? Já tady nějak uklidím si ještě inventář nějak, tohle se asi už nechám, že ten smoker bych mohla uklidit. A už počkáme jenom na Vendulindu a tohle by se mohly rozcet. A možná bych si mohla vzít i... Máš něco? Ne, ještě furt ne. Počkej, tady je resonating wand, furt se mi nic neukazuje. Jo, už tady vidím zase nějaký tady bílý partikly. No prostě tady to... Jo, já to vidím přímo, kde to má být. Už to vidím pod sebou. Jakoby v dálce, ale viděl jsem tam prostě jako tečku, že tam má být něco. Jo. To je ono? Ne, to je kvarc, aha. Dobře. Já už myslel. Počkej, kolik máme? Sedmička, už jsem blízko. O, rock krystal orečko, chceš to vidět? Jo, partneš mě? Jo, já to tady jenom obničím. A už tady jsem u bedroku právě, no. Tak tě portím. Jste zvláštní, že to je jenom jedno. A nějaký, nějaký nový orečka, počkej, tak to tě portnu. Hele, bum. Hele, tohle jo, ten to už jsme rok, viděli. Ten krystal, tenhle přesně potřebujem. A to už jsme viděli. Fakt? Jo. Já jsem to teda ještě neviděl, protože já, jo, nemáme. Už. No, tenhle ten potřebujem, takže já ho vezmu. Koukej, to je zařící krystal, z toho vypad. Hele, koukej. Mhm. Ten potřebujeme určitě. A pak tady máme nějaký Eezo-or, vidíš? To vypadá jak bedrock. Vypadá, ale zničit to nemůžeme, protože potřebujeme krumpáč level kobalt. Jo, tak to nemáme, no. A ještě by tady prý měl být někde jinde nějaký ten krystal, jenom koukám na to, udělal jsi nějaký particle nebo taky, jo? Halo? Nevím. Vypadá to, že spíš asi ne, no nevadí, ale my jste... Ale udělal jsi questík. Právě, my potřebujeme stejně jenom jeden a tam si můžeme dát rewardy, máme block of redstone, emerald a diamond. Aha, takže a teďka budeš muset mít sooty marble. No, ten sooty marble, to je ten černej. Jo, třeš marble a block of coal. V podstatě ten sooty marble, my jsme ho udělali už předtím. No. Tak já nevím, jestli si ho klidně givnem, ne? No. Jo, asi můžeš. Protože my jsme v podstatě tam teď momentálně máme questík na to, aby jsme udělali ten krafťák. No, a my ten krafťák jsme už předtím dělali, takže já si říkám, že proč si ho negivnout. Co dobře, myslíš? Jo, klidně, já jdu chrápat. Jo, bych se vyspat, já si to givnu. A jsou ty, ano, stačí jeden? Nebo víc, raz, dva, tři, čtyři, asi těch osm jich musíme mít přesně, já nevím. Jo, máme to hotové. Jo, super. Takže si, jinak si tam zvol taky ten sutý marble choose reward, jo, tam dej. Jo, tak, jdu na to. Ať toho máme víc. Sutý marble mám, a teďka potřebuješ, ježiš, další? Už jen ten, teďko jen ten krafťák, právě ten už máme. Jaha, a ty jsi takhle jako předbíhal, jo? No to já jsem myslel, že to máme právě předtím celou dobu dělat v tom krafťáku, no. Jaha. Máme ho hotový. A teďka už tam máme nějakou lightwell. Což teda třeba vůbec jako nevím, co je. Teď už to bude dělat v tom krafťáku. Jo. Lightwell needs to be crafted in luminous crafting table, jasně. Jo, ty potřebuješ ty krystaly. Marble. A potřebuju ty rock krystaly právě, co jsem ti hodil. Jo, chceš je? No, asi potom jo. Ne. Na. Já ti daruju. Illuminum powder. Ale nevím, jestli to má být, vím samozřejmě, jestli to musí craftit, že jo, za noci, to ano. Jenom mě napadlo, ale že to musíme udělat teda někde vysoko. Někde vysoko?
Kde by si to představoval? Tak můžeme to udělat třeba na tom slime ostrově už. OK. V podstatě půjdeme na ten slime ostrov, teleport, ano. Já dám zase noc. Hezky. A hodím ho sem. No a jak se to kraftí, Lightwell? Potřebujeme Runed Marble dvakrát, třikrát ho potřebujeme. Runovej Marble, ten teď kompájem sebe nemám. A Aquamarín, máš ten Aquamarín nebo mám dojít dolů? Já tam jdu rovnou. Dobře, tak já si tady jako počkám, no. Maki počká. Jo. A já tady koukám, že máme jenom jeden runovej Marble. Koukni se vedle do čestky, kde jsou pláty. Když jste dala do plátu, jo? Jo. Myslím. Nebo jestli tam nejsou, tak jsou úplně vzadu v čestce. Jak máš to elektronický, tak nad tím je čestka. Tam jsem to právě dal, no, všechno. No, tak tam by měl být. Jeden právě mám, no. No, tak já jdu hledat. Vsaďte se, že zase nějaký najdu. Já si myslím, že by to mělo být někde v těch... Jo, tak ty to najdeš tady. Nebo hledáš. Ale já si myslím, že celkově by to... Aquamarín chceš? Ne. Vidíte tady stack? A já nechci Aquamarín. Jo, ty nechceš Aquamarín. Já o něj nemluvím vůbec. A co chceš? Runovej Marble. Rudo... Co? Jo, to je v tom... Tam. Co tam? No tam, kde je ten... No víš, co myslím. Oltář. Jo. No, právě o tom mluvím, že to bude no, asi tam, že... Ale nebo možná i tam by teoreticky mohlo být u té vody. Tady právě jsem teďka u toho malýho. A tady je jenom ten čizlovej, ten malý, ten jako sice potřebujeme taky. Ale... No, takový jako nic moc, no. Jak jako nic moc, jako ti není dost dobrý. Já potřebuji ten runovej hlavně, no. Já už tam běžím. Což je velmi na prd. Pavouk! Šá, proč je to tak daleko? Nemohl jsi to najít blíž? Bohužel. Blíž to není. A víte co, lidi, teďka nic nevidíte. Jsem líný prase. Chápu. Já tam letím taky. Cože? A uděláme si tady ten portál, jo? Teda teleport. Jo. Jak se jo, uděl... vidíš, to jsou ty runový. Ano, to jsem přesně chtěl. Já si tady udělám port. Udělej si, jo. Chrám. Safe. 4 mám. Což super. Ještě nějaký? Potřebujeme ještě maximálně 2 akvamaríny, ale ty myslím, že mám u sebe. 2 mám u sebe, takže dobrý, můžeme se portnout už na ten slime ostrov. Tak tě... se tam portni, já se portnu na tebe, ty tam máš můžeš. Port. Tak, super. A 2 ty runový dej, jo, takhle nahoru. Aha. Pod to takhle, ten rock krystal do prostředka a pak už jenom ty akvamaríny tam dám a měl by to prej snad fungovat. Ano, vidíš, funguje to a teďko stačí, koukej, teď vezmu jen tu vantku, právě podle toho už to fungovat bude. Tak víš, že to funguje. A hele. Ježišmarja, co to je? Je to. What the fuck? Tohle to je Lightwell. Ano, a takhle se bude craftit, jo, prostě. Ale tak budeš... to tady asi necháme, abych to nechala asi tady. Jo. Neuděláme pak jo. Tady nějakou základnu. Možná. Jako v podstatě potom budeme i tady pro ten krafták tvořit obří zónu, kde můžeš kraftit. No, bude to hodně náročný potom, no. Takže máme se na co těšit. Potřebuju 5 lahviček. Čeho? Na XP? Myslím, že máme doma. Ale to bych kecal, ale myslím si, že jo. 5 lahviček? No. Ale počkej, já dal dotek submit a mám to, claim. Jako fakt. Jo? A získal jsem nějaký rotten egg. To co je? No tak to je, nevím. S ice and fire zase nějaký zvíře. Co je liquid starling? Nemám to? Ne, mám mlíko. Ten Starlight v podstatě mi ho budu muset někde získat, no, to bude celkem zajímavý. Starlight mě by zajímalo, je... co je to vejce. Já už vím, jak se získá Starlight. No.
Když budeme mít ten rock krystal, tak ten hodíme právě do tohohle lightwellu a on se z něho stane právě ten liquid. Chisel stone. Nemám víš? Hustý. Takže to potom musíme nějak udělat. Já myslím, že už asi ale dneska nestihnem. Ne? Ne, to bude na dlouho. Jo. Protože musíme jít další ty krystaly tady pomocí té hůlky zase a no. No, dobře. To je na díl. Dobře. Ale tak já si udělám ještě ten tank. Dobře. Ten a kam mám dát tam tu zvíře? Jaký zvíře? Co jsem dostal, to vajco? Jo, nevím. Ale trošku se bojím, v jakém se to dělá v tomhle zlatém. Rotten egg. Nevím. Tak já dělám džuznu. A dám to do toho. Jak se to dělá, boha? Jsem to udělala dobře, tak co chtěj. Já tam musím dát asi klasický stone. No, kašlu na to. Děláš tu vodu, nebo co, že to děláš? Já jsem to udělal proto to. No a... A hodil jsem to a nic se nestalo. A co, když to potřebuje větší? No, nic se z toho nevylíhlo. Počkej, jak to zkusím ještě jednou já. Aha. Tak nic. To bylo dost trapný, co? Jo. No nic, takže tady to ukončíme, bude to asi kratší díl, nevadí. Spíš a už točíme hočku. Teď už další. Teď už možná další. Uvidíme, co bude... vážně tomu drakovi kouká ocas a křídla? No. Už je velký. Už je velký. Zkusíme do příštího dílu Vendio draka trošku zase zvětšit a uvidíme, co budeme dělat. Možná bychom mohli dát Vánoce. Jo, určitě. Možná jo. OK, takže se mějte krásně a uvidím se u dalšího videa, takže čus. Čus.